Patrik 57 u dalšího videa z Minecraftu, už čtvrtý díl. Protože jsem dlouho nenatáčel, ale neměl jsem čas, natáčel jsem něco jiného, chtěl jsem vyzkoušet něco jiného, takže jsem vyzkoušela. Vzniklo z toho dobré hovínkové video. No, takže ještě jenom čus lidi, vítám z Patrik 57 u dalšího videa a tentokrát z Minecraftu. No, skončím úplně jsem na tom samém místě, kde jsme byli předtím. Nehrál jsem, což je dobře, ať splnil, víte, že jsem nic nezměnil. Tak, jdeme dále. Jdeme na to. Máme tady své kravičky, 3 ovečky. Jak jsem to já chtěl, aby to bylo, jak to má být. A já tady musím dostat ten dům. Já vím, že byl díl, kde bylo napsáno, že mám dostavěný ten dům. Což je pravda, ale dodělal jsem dům, ale jsem se rozhodl pro 2 patra a jinak se tady ještě přesunu. Dobrý, tak už jsem se přesunul, teď mě uslyšíte o trošku lépe. Tak jdeme dál stavět, došly nám bloky, nevadí, mám nahraní. Tak už se blížíme k konci, ale my to potřebujeme ještě o pár bloků výš. Já teď jsem to dělal po 2 a teď... Tak, to nám nevyjde. To nám nevyjde. Tak pak si musíme nakutat další dřevo. Jo, musíme si nakutat další dřevo. Určitě slyšíte, jak mačkám povladač, ale to já nemůžu. Se vrátí zpět ten čudlík, tak bouchne o ten plast. Tak, došlo nám dřevo, neva, jdeme se na to. A co? Taková malá výška už mi to ubyde, to já nic nevěděl. Nestýmí vás, že ne? Mám čas, kde máme stůlce? Tak jo, stmívá, ale nevadí. Ještě máme nějaký ten čas, aspoň ať nakutáme pár dřeva, ať nám to vyjde do 64 celý stav nakutáme snad. A nebo aspoň 40 dřeva, když už. Nebo víc záleží, jak nám to vyjde. Uvidíme. Ještě tady z boku. Pojď sem! Co mi to tam uvízt? Louka. To tam se uvízt než všechno. Pojď sem. Tak nic, tam už můžu šáhnout. Ještě si, že tady máme stromy poblíž. Hned. Tak to stačí určitě už. 17 dřeva. A v přepočtu každé dřevo je 4. Tak to je dost jako... Tak jo. Máme svoji pořád postavu. Jo, máme. Tak jo. Já si tady to dřevo. Tak jo, máme stack a 4 ještě k tomu. Ach jo, já myslím, že uděláme celý stack. Aspoň si zapamatuju, že celý stack je... kolik, že to bylo? 16 jsme nakutali, nebo 17. Tak asi 16 dřeva je stak, nebo 15, já už nevím. Počkej, si to spočítám. Nerad počítám, ale teď to chci. Jo, 16. 16 dřeva je celý stak. Chci si to nikdy nepočítat, takže jsem to ještě nevěděl. No, v nějakou dobu jsem to věděl, to je pravda, ale pak jsem na to zapomněl, protože mi už o to ani moc nešlo, hlavně, že jsem musel kutat to dřevo, teda ne ty dřeva, ale to dřevo. Co, vezmeme náš blok a můžeme stavět přístřeší. 2 patra ty nám budou stačit. I to jenom patro stačí, ale někam bych chtěl udělat ještě, tady bych něco taky chtěl udělat.
Tak dva, tak došlo nám dřevo, ale ráno zase nakutám další. Tak já udělám teď střih. Takže, udělal jsem střih trošku delší, pro vás je to, jak vždy víme, krátký, úplně blik, problikne to a je to. No ale už jsem rovnou v tom střihu postavil náš domeček. Můžete vidět černo, náš domeček jsem postavil a já tady udělám loučky, takže jedna sem a jedna sem, ať to trošku už nějak svítí tady. A já si jdu vzít, jestli nám nějaké loučky zbyly, tak si vezmu ty ostatní. Jo, tady máme, ještě 30, dokonce máme. Ten vlk mě už jako štve fakt s tím. Hrozný. Jak to tady máme? Aha, jo. OK, jo, takhle. Někde tady prostřed, ne? Jo, trefil jsem se. Protože to jde poznat, že to je prostřed úplně. Jeden, dva, a tady tři. Jeden, dva, tři. Yes! Tak, druhé patro máme hotové a já bych si šel vytvořit čestku. Čestku, ne, jde do čestky. Čestku, tak. Jo a ještě, počka, u sebe kámen nemám, ne, nemám. Odložíme si schody, ne, já chci kámen. Dřevo taky, ale to tady mám málo stejně, takže k ničemu nám bude. Takže, co jsem to chtěl? Vůbec? Ježiši, já jsem si bral kámen kvůli té peci. Abych ji udělal. Tak. Tak, dvě. Uděláme to tak nějak stejně, jenomže to bude trošku přesunuté. Tady. A tady bude ta pec takhle a tady bude crafting table a tady ještě je na ta čestka a na to něco bych mohl ještě dát. Další čestku, jistě jde. Uvidíme, ale potřebujeme další dřevo, tyjo, to dřevo tak rychle dochází. Odložíme si. Jo a taky si potřebujeme napapat. Tak, dobře. Díky. Tady to trošku rozhodnám se, tak tam nic tady na téhle straně. O, oh, nic není. Oh, ne, pitomý vlk. On to sežral, ty ovce. Tak to byl on. Ti ukážu, nejprve se vezmu to maso, jako bude se hodit, ale jako tohle mi nebude dělat. Mé ovečky mi nebude žrat. Vlky já mám rád, ale tady v Minecraft. Jako taky jsou dobře, ale jako když zabijeme ovečky, nikdy. To si jako dovolíš. Ha, to bych rád chtěl vědět. Já musím získat novou ovečku, bože. Proč mi to děláš? No. Hej, kráva, čum, teda kráva, praso. Teď ono na něj nechce koukat. Praso, hovno je tam, pak, máte tam hovno, hovinka, chytý. Ty taky máš tam hovinko, že? Koukejte, jaký leze ze zadku to hovno. Potřebuji aspoň celý stack toho, takže 16. Teď mám 11, dobře, 12, 13, 14, 15 a 16, akorát. Tak jo, mám celý stack, to je dobře. A jak já se vám říkám, v příštím díle se vydáme na trošku to menší dobrodružství. No prostě půjdeme trošku dál, než obvykle. Vydáme se, proskoumáme to tady trošku
Ne hodně, ale tak trošku. Ale nejprve si udělám to druhé patro. Tak. Tady se to můžeme... A jo. Ještě tak. Takže jeden, dva a jeden. Máme to, yes. Já asi budu spát, nebudu spát v druhém patře, ale tady by to chtěl dát druhou postel, jako, aby to, mně se to líbí, když jsou dvě postele tak vedle sebe, že ne jako jedna velká. Máme, počmu vlnu, máme vlnu, yes, máme 7 dokonce, s touhle, co mám tady v ruce, 8 dokonce. Tak jo, tak jednu postel se natložíme a... Tak, vypadá to, pro mě je to prostě lepší, vypadá to pěkně. Ale když už, když je to tady a jim, bych dal ještě třetí. Já vím, že tady jako můžu hrát, na nejvíc můžu hrát to dva, ale nevadí, jako, mně se to takhle líbí, prostě. Chci mi to pěkné. A chtěl by to další ovci porazit, ještě nějakou postel navrch, ne? Aspoň dvě. Ale ne ty mé. A ne, počkat, máme nůžky, já už ani nevím, jestli jsme si tvořili nůžky. My ani nůžky nemůžeme mít, když nemáme železo. Nebo máme? Protože já tady vidím železný krumpáč. A ne, ty od vesničanů. Železo. Půjdeme na výpravu do mých dolů. Tak jo. Ale jenom trošku. Tak dobrodružství venkovní bude asi v příštím díle. Dneska to bude dobrodružství kopání. Další, prostě. Tak jo, vezmeme si to, co je nejvíc potřebné, tohle. A třeba jenom masíčko, to nám bude stačit. A můžeme se vydat. Teď už jenom najít železo. Cipni, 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 cipni. Ježišimaria, oni jsme tady spawnujou. Ty zvuky nesnáším. To já jsem selek. Ale máme za to kost a šíp. To je dobré. Ty vole. Jsem selek. Hledal jsem kvůli němu infarkt. Bože. Už mi není 10. Jako. Co jsem to vůbec chtěl si vzít, já už zapomínám prostě na všechno, co si chci vzít. Jo, ty točky, jsem si chtěl vzít. Ale to není tma, že budu dolovat. Jdem na to. Dolujeme. Snad najdeme železo už i teď, jenom se mi to stalo. No víckrát než jednou. Mnohem víckrát. Ale i tak, ať se to stane ještě. Tak. Dáme si světlo, už nenašel nic vidět. Počkat. Ne, tam nebyl železo. On to vypadalo, nějaké ty bloky fakt vypadají jako železo. Jenom hlína. A nebo to, z čeho jsem dělal tu podlahu. Ne, je to hlína. Škoda. To je to, z čeho jsem dělal podlahu, ale u toho někdy bývá železo. Někdy, ne vždy. A nebo uhlí. To můžu být tady. Uhlí by se taky hodilo. Uhlí a dřeva není nikdy dost. Ničeho nikdy není dost. Kromě kamene. To se málo kdy spotřebuju. To je vždycky dost. Že ho máš hned všude skoro při ruce. Jako dřevo taky, ale záleží jak chceš, že? V takovéhle hloubce už tam musí být železo. Není normální.
kopu a žádné železo, prostě já už nevím. Já chci nějaké železo, bože. Kde máme železo? Já chci železo! Železo! Prostě tady nenajdu železo. V mých dolech nikdy. Prostě železo nenajdu. Koukejte, jak jsem nízko a stejně nic. Prostě nic. Žádné železo, aspoň ani čtyři, ani jedno, ani dvě. Já nevím, co pak jsem prokletej, nebo já už nevím, bože. To už je tma. Jako vážně. Jako vážně, to už je tma. To jako je sranda, ne? Jo, ale taky jsem chtěl udělat v druhém patře ty okna. Budu mít lepší výhled. Takže se vezmeme sklo. Ještě si nám ještě něco zbylo. Takže tady, ne, mě to spadlo, si proto ráno musím zajít pak, ještě musím to spadlo, a zrovna teď, že, jejda, co tady vidím, tam nemůžu dát z okna, já tam chci mít okna, tak si vezmu na hraní tohleto, krumpič si vezmu na hraní. Tak, krumpič, tím vykopáme tady tohleto, tupec. Vezmeme si tupec a dáme ji sem a bude to jako komín. A chci mít tady okna. Proto uděláme dáme to někam třeba jinam. Počkat, ještě udělám okna tady, když už. Ne, ať to nespadne. Uf, nespadlo to. Okna. Tady taky. Až je tam dáme, budeme mít 10. Což je ještě dost. Tak. A ještě tady právě, že. Bože, škoda, přišli jsme o jedno okno. Nevadí, je to jen jedno okno. No a my už to tady máme tak podělané. A já to udělám jinak. S tou pecní. Já mám to tak. Jste ještě nikdy neviděli. Pojď sem. Tak. A já to dám takhle, to nikdo ještě nikdy nevěděl, že bych to takhle měl dělal. A tady dám další tři postele, aby to bylo symetrický. Trošku. Tak. Počkat, dával jsem no nedával. Já myslím, že dával ty okna pod ty pochodny, ale nedával. No co se dá dělat, nevadí, ale tady to mám taky pěkně. Tentokrát bude to takové kratší, tenhle let's play bude asi tak jenom 40-minutový nebo 35. Dneska moc dlouho nechci natáčet, ještě se chci na něco dívat. Ne, keď jsem, jo chci, ale nevím, nebudu mít moc času. No, takže, co jsme to chtěli, jo, chtěli jsme si vytvořit krumpiče, aby jsme mohli jít dolů. Tak jo, dáme si, něco si necháme v rukách, tak vezmeme si tohleto, pak tady tohleto na jídlo a pak tohleto na souboj. Tak, jdeme si vytvořit to. Tři nám budou stačit, jeden, dva, tři. Kamen tam dáme, tyčky tam dáme a peše a tohle si dáme k sobě. Tak, jdeme kopati. Počkat. Moment. Sekeru netřeba. Ať víme. Ježiši Maria.
Tak, ať si dáme tady, dáme tady, to dáme tady, a to dáme tady, a to tady, tady. Tak, a už to mám, a jdeme! Za svobodu, a tentokrát začneme tady. Jestli jako někde jinde nechci začínat. Budeme kutat tak dlouho, dokud se prokopáme k sobě, proč by ne? Tak jo, uděláme to jinak. Boink. Počká ten po uhlí. Nebylo, to jsem jenom zdal. Tak a uděláme to takhle. Navrch. A dolů. Jednoduchý. Jo, já už nevidím. Jena pochodeň spotřebována. Jena pochodeň máme spotřebovanou. Spotřebovanou. Ne. Tak. To je to podobné, to vypadá trošku jako bedrock, ale není to. To vypadalo trošku jako bedrock v té tmě. Možná vám to nepřipadalo jako bedrock, ale mně jo. Ale je tam pouhý normální kámen. Je uhlí! Já vím, že to není nic moc, ale bude se hodit. Uhlí! Je uhlí! Našli jsme uhlí, jsou to jenom tři kousky, ale nevadí, pořád dobrý. Tak, a tohle se vezmu zpět. Další uhlí, yeah! Našli jsme další, bože, to je tak dobrý. Že se s tou, nevím co, se s tou pomátím za chvíli. Našli jsme uhlí další, Tak a tak. Ne, sem budeme kopat. No co tady dělá hlína? Bože, budu kopat sem. Juhu, už není ta hlína prokletá. Tak, osvětlíme a jdeme kopati. Já bych to fakt řekla na těch 35 minut, protože dneska natáčím docela pozdě a máme toho se sebou jako docela dost za to. Konečně, našli jsme to, železo, more, more železo. Ještě tam máme tady. Vše? Jestli to všechno, tak to nevadí, kolik? Tři kousky, to stačí na nůžky. Jsi chtěl jenom, tady kopu železo jenom kvůli nůžkám, bože. Si představte, kdyby někdo kopal jenom kvůli pitomým nůžkám, které může sehnat v Kauflandu. Prask! Já to věděl. Eto rebel! Ježišmarja. Ne, tyhle ty zvuky od Herobrina nesnáším. Já vím, lidi, Herobrine se objevuje v modech, ale objevuje se i v normálním Minecraftu, ale jakdy. Tyhle ty zvuky, takhle to, ty tady úplně. Tak to je od Herobrina, každý to ví, každý to říká. A i nějací youtuberši.
Snad se vám líbilo moje předposlední video, co bylo fakt cool s panem Bobkem. A to jsem musel kopat dost nízko, abych našel jenom 3 kousky železa. Tak, už máme jenom 5 louček. Yes, našli jsme další uhlí. Čekám, nic moc, ale bude se hodit uhlí. Pojď sem. A taky dává XPčka navíc. Tentokrát hodně jsme ho našli. Vše? Jo, 19 uhlí, dobrý. Jo, a tohle si vezmu, prosím. Počká, ne, tady, já to tady nechám, tady by se mi jinak spawnovali. Tak. Ti kostevce a zombie a všichni, prostě všechno možný a je třeba ty bobky. Já myslím, že to je diamond, ono je to jenom lapis. Jde vykopat jenom... Ne, nejde, já myslím, že jde vykopat jenom tím železným a dokonce i kameny. Souhru jsem kopala zbytečně a i železným, ten lapis. No, tohle si vezmu. A tady to dám. Tak, OK. Aha, proto jsme nemluvíš. Tak, už nám docházejí tlačky. Já se prokopu až na bedrock. Já se teď spojíš, že nemám železný. No, teď jsem si zničil blok. Nevadí. Z jednoho tohle bloku redstone novýho se dostane honě. Yes, našli jsme redstone. Mami, našli jsme redstone. Bože, bože, maminko, našli jsme redstone. Hej, já bych řekl, že vykopáme ten redstone a to by mohlo asi stačit. Že vykopeme ten redstone a to stačí. Mami, našli jsme redstone! Koukej, počkej, blížíme, že můžu ležit a dovedu ti tam. Počkat, mami, počkej na mě, počkej. To je dálka. Ježišmarja. Našlím redstone. Pojď se mnou. Ti ukážu. Ježišimaria. Mami, pojď se mnou. Chci ti ukážet redstone. Pojď, ti ho ukážu. Koukej. Pojď se mnou dolů. Mami, jdeš? Pojď, ti ukážu redstone. Ty jsi taky uvejšik, ale našel si nám redstone. Tady nám bude úplněk. Pip. Ničemu. Mami, ten redstone, ten se taky hledá dost dlouho, to je něco jako železo. A jak kečem, je to horší než železo. Ale nevadí, já šlaším redstone. Možná tam bude lava. Když našel redstone, bože, no a já našla Katy Perry. A co mám být?
Tak jo, vykopal jsem ho, ještě půjdeme trošku níž, až nám dojdou ty torčky a pak bych to ukončil už. Já už jsem se dokopal k bedroku. A za tu dobu jsem našel jenom 3 kousky železa. Bože! Jenom 3 kusy železa. A já už jsem u bedroku. To si snad děláte ze mě srandu už. A poblíž můžou být snad aspoň diamondy tady někde. Já se napapám. To stačí. Zatím. Ach jo, no tak nic. Tak jo, já vyjdu na vrch a tam to ukončíme. Tak mami, pojď. Ukončíme to. Ukončíme tenhle ten let's play. Takže lidi, takže já už se s vámi budu loučit, až se tady uklidím tyhle ty věci do mé truhlí. Sakra, a mám i plnou, proto jsem si dal na vrch ještě druhou, kde se nám hodit. V příštím díle vypálím to železo a všechno. A v příštím díle zažijeme asi, teda... Něco luplo před chvilkou. Asi tak, že byla. No, takže v příštím díle vydáme se na to, na tu výpravu. Ven, konečně, těšte se, už se nám aj smívá. Půjdeme na výpravu, menší, ne velkou, aspoň odhalíme půlku světa, možná. Já už ani nevím, kde mám mapu, jsem si mě zvratil. Někde tady bude, počkat. Mapa. Tady jsem si někde dával, jo, tady. Tak, já jsem tady a já bych řekl, že se vydáme někam tamhle, jak kam ukazuje, někam tam. Taková ta šipička, tam. Doprava. Takže já už to jdu ukončit. Takže snad se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, dejte lajky. Po případě odběr, kdo nemá. Takže čuste lidi a uvidíme se u dalšího videa. A nebo něco takového. Takže čau. Ahoj.